Ahoj, tak jsme konečně v Džedě, jsme na hotelu. Užíváme si teďka lehký luxusu, protože musíme strávit minimálně 48 hodin v karanténě, než půjdeme na další test. A v podstatě ta procedura trvá už více jak týden, protože 7 dní před odletem jsme si byli udělat všichni testy, aby jsme věděli, jak na tom jako tým jsme. Popravdě si nedokážu představit, jak by se řešila situace, když by někdo z nás, ať už z týmu, nedej bože já nebo Martin, jsme byli pozitivní, protože dokud jsme byli v Česku, tak ta situace šla nějak řešit. Já jsem měl náhradníka, ale vzhledem k tomu, že jsem byl negativní na posledním testu předevčírem, tak jsme včera odletěli. Takže teď je to opravdu, bude to opravdu těžké 3 dny skoro čekání na to, jestli vůbec pojedem nebo ne. Takže první krok se podařil, ale pořád vyhráno není. Ale to byl jeden takový další unikát, kdy jsme všichni Češi letěli stejným letadlem, což se nakonec ukázal jako skvělý nápad, protože jsme to spíš plánovali tak, že se musíme všichni dohodnout a že si tu cestu usnadníme bez přestupu. A nakonec to byla jediná šance, jak se sem dostat, protože jediné, co bylo povolení, tak to byly soukromé lety s nějakou charterovou společností, která dostane povolení přistání tady díky Dakaru.